Paní Monika Mihaličková je původním povoláním psycholožka a pracuje pro organizaci Romea. Já jsem se vás chtěl původně, teda zpočátku zeptat, paní Mihaličková, vy jste vyrostla, vystudovala v České republice jako Romka. Jaký z toho máte pocit? Měla jste, jako, byla jste považována ve svém okolí za prostě normálního občana, nebo jste zažila nějakou diskriminaci? Měli jsme tady případy lidí, kteří byli odsunuti do zvláštní školy, protože byli Romové. To se vám nestalo? Ne, to se mi naštěstí nestalo. Ano, jsem Romka a vyrůstala jsem v České republice od narození. S určitými formami diskriminace jsem se v průběhu svého studia setkala. A to, jak vlastně při nástupu do základní školy, kde prostě jsem byla častována takovými těmi typickými nadávkami na adresu Romů, jako špinavá cikánka, černá vrána a podobně. A jak to na vás působilo, když vám bylo třeba 6 let? Právě že hrozně špatně, protože já jsem se do té školy moc těšila. A mě v tom předškolním věku hodně chyběly děti, protože jsem nechodila do školky. A tak to byl pro mě takový jako první šokující zážitek při vstupu do té základní školy. Nicméně moje máma to vyřešila tím, že přišla do školy a postavila se před třídu a řekla dětem, Monika je úplně stejná holčička, tak jako jste vy, akorát je Romka, mluví k tomu ještě jedním jazykem, ale jinak je to úplně stejná holčička. A myslím si, že to i trochu zabralo. A na té základní škole já vlastně jsem jako problémy neměla, protože se studiem jsem problém. Nebo v tom studiu jsem nikdy jakoby nějaký zásadní problémy neměla. Ale potom při vstupu na střední školu, ano, to byl takový jako velmi zásadní zážitek a zkušenost, kdy já jsem po absolvování přijímacích zkoušek nebyla přijata. A já jsem byla přesvědčená o tom, že jsem ty přijímačky udělala dobře. Říkala jsem to rodičům a ti mi naštěstí uvěřili. Takže se vydali na tu střední školu, kam jsem se hlásila a zeptali se, z jakého důvodu. V kterém roce to bylo, jestli můžu teda... Bylo to 2 roky před revolucí, to znamená... Tak ještě za komunismu. Ještě za komunistů, ano. Bylo to v roce 87. Aha. A vydali se tedy na tu střední školu a zeptali se pana ředitele, proč mě nepřijali. A on jim odpověděl, víte, my už jsme tady jednu cigánku měli a my už tady žádný cigány nechceme. To je hezký, totiž v 17 letech otěhotněla a to my tady už opravdu jako nechceme. No. Takže moji rodiče kolektivní vina jako prase, ano, to je pěkný. Takže moji rodiče se v té době vydali na nadřízený úřad a tam se to vyřešilo. A byl okamžitě dán příkaz k tomu, abych byla přijata v souladu s výsledky přijímacího řízení. Jak ještě se k tomu vracím, teda kromě toho, že vám to teda máte senzační maminku, že vás teda zachránila na té základní škole, ale jak to takové šestileté dítě řeší, tohle to? Jestli si na to ještě vzpomínáte, když tak vás najednou... Tak klasicky pláčem. Aha. A to je asi jako úplně taková... Protože to je úplně útok na samou podstatu vaší osobnosti. Vy se nemůžete změnit, nemůžete si změnit barvu kůže, nebo vlasů, nebo očí, nebo to je prostě šílený tohle. Samozřejmě, že ne. Určitě jsem brečela, vlastně jsem chodila domů zničená. Bylo mi to líto, bála jsem se i, ale já jsem měla hodně silnou podporu ze strany rodičů a té široké rodiny, takže... To je strašně důležité, že teda jako měla velmi důležité. Dobré zázemí. Moje máma je učitelka a celý život učila v mateřské školce a vlastně nás rodiče jako vedli k tomu, abychom svoji identitu nikdy nepopírali, spíše naopak a prostě nás vychovávali k tomu, že je to takto přirozené a takto je to v pořádku, takže tím, že jsem měla tu oporu v té rodině, si myslím, že to mi pomohlo překonat vlastně většinu těžkostí, které jsem v životě zažívala. Na vysoké škole? Vysoká škola byla úžasná. Ano. Tam jsem se nikdy s ničím takovýmhle nesetkala. Tak samozřejmě, že všude narazíte na nějaký jako hlupáky s prominutím, ale na vysokou školu vzpomínám jako na úžasné období svého života. Kdykoliv bych mohla, tak bych se tam vrátila. Předpokládám, že situaci Romů v České republice považujete za závažnou, protože pracujete pro organizaci Romea.
Ano, považuji situaci Romů za závažnou, v některých směrech určitě ano. A já v organizaci Romea pracuji jako fundraiser, který má na starosti získávání financí pro romský stipendijní program. A smyslem tohoto stipendijního programu je poskytovat podporu studentům, kteří studují střední školu s maturitou nebo vyšší odborné školy, a podporovat je v jejich studiu. A to stipendium je převážně určeno pro romské žáky nebo romské studenty a studentky, kteří mají dobrý prospěch, ale jejich rodiny se třeba nacházejí ve tíživé finanční situaci anebo žijí v sociálním vyloučení. A my právě chceme... Já jsem se chtěl zeptat, to asi je možná docela obtížné získávat tyto peníze. Já si pamatuju před několika, už je to víc let, byl zajímavý, pěkný film Indián a sestřička, který byl o vztahu Bělocha s Romkou. A vím, že ten film nesehnal nikde reklamu, protože prostě byl film s romskou tematikou. Takže ty problémy vy nezažíváte. No samozřejmě, že zažíváme, že zažíváme. Naším hlavním sponzorem je dánská nadace Velux. Aha, takže zahraničí. Zahraničí. Nicméně, tento program na podporu středoškoláků vznikl na základě poptávky ze strany rodičů a studentů. Romea už od roku 2010 podporuje ve studiu vysokoškoláky, ale začaly se ozývat právě rodiče těch středoškolských studentů, že by nějakou takovou podporu stáli taky. A my jsme začali jednat s touto dánskou nadací, která nás plně podpořila na začátku existence toho projektu. On je postaven v roce 2016. On je postaven jako pětiletý. Je jako velmi nedávno. Je postaven jako pětiletý s tím, že tato nadace nám dala podmínku, že každý rok nám bude snižovat o 20 až 25% finance. A naším úkolem je dofinancovat ten stipendijní program z jiných zdrojů a ideálně ze zdrojů v České republice. A daří se to? No, musím říct, že na začátku to bylo velmi obtížné, protože já jsem vlastně vůbec nečekala, že se setkám s takovým nezájmem ze strany třeba jako firem. Protože dánská nadace si představovala, že se zaměříme na takzvaný korporátní fundraising, to znamená, že nás budou podporovat české firmy. A tam to v podstatě bylo téměř neprůchozí. A já jsem se rozhodla, že se podívám po nějakých jako jiných formách fundraisingu a začala jsem se dívat na to, jak to dělají ty velké nadace. A objevila jsem směr individuálního drobného dárcovství, kde vlastně většina velkých nadací je z velké části postavena právě na těch darech od malých dárců. A spustili jsme někdy vlastně v roce 2017 takovou jako první malou testovací kampaň právě na drobné dárce. A naší cílovou skupinou byly převážně samotní Romové. Mě o toho teda všichni odrazovali, protože říkali, jako na tohle opravdu nikdo finance nedá, a ještě když jako na Romy, no tak to už vůbec. Že? A já jsem si říkala, tak když už, tak kam jinam, než dovnitř jako naší komunity. No a nakonec to dopadlo velmi dobře. My jsme se dali cílovou částku 120 tisíc korun, přičemž se mi ještě podařilo sehnat jednoho amerického sponzora, který nám řekl, to nadace Bader Philanthropies, který nám řekl, když se vám podaří získat těch 125 tisíc korun, tak my vám druhou půlku doložíme. No a dali jsme si na to měsíc, že to byla taková jako, že i velká výzva časově. A představte si, že se nám to podařilo vybrat asi během 20 dnů tu cílovou částku a 65% darů darovali samotní Romové. A to pro mě prostě byla... prostě mě se z toho opravdu jako měli velkou radost a potěšilo nás to, že i těm samotným Romům záleží na tom, aby se další Romové vzdělávali. No tak to je dobrý. Takže je to jako něco... Ten program tedy financuje, samozřejmě v české společnosti se ozve okamžitě otázka, proč provoha nějakým cikánům dávat nějaký peníze, ne? Jak na to reagujete? V České republice existuje celá řada stipendijních programů, a ten, do kterých se můžou sociálně potřební studenti hlásit.
Nicméně ten náš romský stipendijní program je velmi specifický v tom, že on poskytuje komplexní podporu v tom studiu. Mm-hmm. My kromě toho, že studentům dáváme tu přímou stipendijní podporu, kde oni dostávají 14 000 ročně, tak my jim současně zajišťujeme doučování, protože mnoho studentů, stejně tak jako i českých studentů, potřebuje někdy třeba jako doplnit vědomosti, že jo, v nějakém předmětu, většinou to bývá angličtina, matematika, tyhle ty klasické základní předměty. Takže to doučování. Současně prváci mají povinnost mít mentora, kdy je to vlastně nějaký jako profesionál, většinou jako soboru, který pomáhá tomu studentovi překonat ty začátky z toho přechodu, že jo, z té základní školy na střední školu, který jsou mnohdy jako velmi klíčový pro to, jak vy v tom studiu budete dál pokračovat. A další jako významnou částí v tom projektu je, že ti studenti se třikrát do roka setkávají na víkendových setkáních a v létě je to teda velká letní škola. Takže vlastně je to taková jako komunitní věc. Mně přijde, že těch 14 000 ročně je teda docela málo. To je takových kolem 1000 korun měsíčně, že jo? Takže ano. Vlastně to zase není tak obrovská finanční, jako spíš společenská podpora asi, že jo? Je, určitě se na to můžeme takto dívat. Nicméně to je to, co dostává student přímo do ruky. Mm-hmm. Ale v těch dalších formách podpory ten student může vyčerpat ročně až 35 až 40 000 ročně. Mm-hmm. Jo? Ale tyto finance my už jako Romea, jako organizace Romea, vyplácíme napřímo dodavateli. To znamená buď doučovateli, buď je to nějaký učitel, nebo proplácíme studentovi i třeba možnost zapojit se do nějakých mimoškolních volnočasových aktivit. Takže většina těchto financí jde právě jako přímo přes nás. A studentovi necháváme tuto částku, aby s ní volně nakládal tak, jak potřebuje. Většinou to studenti využívají na úhradu obědů, na nějaké jízdné, prostě na nákup nějakých učebnic, ale... Kolik těch lidí asi, těch studentů v tom programu je? My máme ročně 60 studentů, které podpoříme, a v tom minulém roce právě díky těmto online kampaním se nám podařilo získat více financí právě od těch drobných dárců. A mohli jsme podpořit 80 studentů. Nicméně v tomto roce jsme se opět díky tomu, že nám dánská nadace snížila tu podporu, tak jsme se vrátili na původní sumu, těm 60. No dobře, jakým způsobem je vybíráte? To jsou teda opravdu lidi, jejichž rodiny třeba mají sociální problémy nebo finanční problémy, ano, aby mohli zůstat. A zároveň musí ti studenti mít dobré studijní výsledky. Ano, přesně ano, tak, jak říkáte. Takže my se studentů ptáme, jednak oni musí vlastně poslat takovou jako motivační esej, ve které napíší, proč chtějí studovat, čeho by v životě chtěli dosáhnout, kam jako směřují. A současně druhá esej se týká toho, jakým způsobem budou ty prostředky chtít využít a hlavně z jakého důvodu oni žádají. A jinak my tam samozřejmě hodnotíme i to, jak už jste říkal, ty studijní výsledky, protože dáváme přednost samozřejmě jako studentům s lepšími studijními výsledky. Potom hodnotíme i to, jestli ti studenti mají i nějaké jako volnočasové aktivity, v rámci kterých třeba pomáhají dalším třeba žákům v doučování, nebo se podílejí na nějakých různých jako aktivitách v tom neziskovém sektoru. A takže těch podmínek, které musí splnit, je poměrně hodně. My jsme měli v minulém roce 150 žádostí. Ten počet těch studentů jako opravdu narůstá, jako v podstatě trojnásobek, který jsme schopni. Vzhledem k tomu, že ta dánská nadace vám ty peníze bude snižovat už jenom krátce, že máme už jenom několik desítek vteřin, řekněte závěrem, jak si představujete, že ten projekt bude pokračovat do budoucnosti? To, s čím je v tuto chvíli zápasíme, vzhledem k tomu, že se nám snižuje ta podpora z toho, hlavního donora, je, že my bychom rádi získali nějakého jednoho většího partnera z řad českých nadací. V tuto chvíli nás podporuje nadace Albatros a Bakala Foundation, což je v podstatě, a ještě drobně teda nadace Sova, abych neopomenula. Nicméně, vzhledem k tomu, kolik nadací my v České republice máme, tak mi to přijde jako velká škoda, že se nám nedaří vlastně tohodle partnera z řad nadací získat. A pak je druhá věc,
kdy mně by se líbilo, my v tuto chvíli máme 64 individuálních dárců. Mm-hmm. A to nám dělá asi kolem 17 tisíc mm-hmm. měsíčně. Mm-hmm. A mně by se líbilo, kdyby se nám povedlo prostě v horizontu 2-3 let dosáhnout toho, že budeme mít my alespoň 300 pravidelných dárců, kteří nás budou měsíčně podporovat částkou kolem 300 korun měsíčně. Mm-hmm. A to přispěje opravdu jako k dlouhodobé udržitelnosti toho stipendijního programu. Takže ti, kdo by chtěli darovat, tak je možné se podívat na naši stránku www.romskastipendia.cz a my budeme velmi rádi, když přispějí k té naší vizi, jejíž smyslem je vlastně dlouhodobě rozšiřovat romskou střední vrstvu v České republice. Děkuju vám mnohokrát. Nashledanou, vážení televizní diváci. Já také děkuji.